dobrá nálada a neobyčejný smysl pro humor. Tak by se dala ve stručnosti charakterizovat paní Irena Gilová. Potkání s touto osobností vás doslova nabije pozitivní náladou a okamžitě si vzpomenete na to, že humor je skutečně kořením života. Návod, jak si seniorské období zpříjemnit, je podle paní Gilové jasný. No víte, já si myslím, že to je smysl pro humor. Rozhodně by člověk měl se aspoň jednou denně zasmát, protože den, kdy se zasmějete, není ztracený, jak se říká. Já jsem teď třeba, když byla ta situace taková tristní pro nás, pro důchodce, obzvláště, jo, poněvadž jsme byli vězni bytu, neustále jsme slyšeli varování, že nemáme chodit ven, že jo, že jsme vystaveni té nákaze koronavirem, jak je to nebezpečné. No zkrátka to byla taková situace, která stresovala ty důchodce. No a tak já jsem vymýšlela zase nějaké takové rádoby vtipné slogany, kterými jsem je obveselovala. No tak vám třeba z toho něco přečtu. Tak třeba. Vymyslet novinku je fuška, na to je expert Láďa Hruška. Vydal se ale na led tenký. Radí šít roušky z podprsenky. Dvě roušky vyhotovíš z jedné, to jistě náladu ti zvedne. Paní Gilová je ve svém věku stále aktivní. Byla spoluzakladatelkou klubu důchodců, který nyní sídlí v Nerudově ulici a jehož provozovatelem je magistrát města Hradec Králové. Tady se dodnes potkává se svými vrstevníky a vymýšlí náplň a činnost klubu důchodců. Zkrátka takovým leitmotivem těch našich schůzech je sdělená radost, dvojnásobná radost, sdělená bolest, poloviční bolest. No a tak v tom duchu se vlastně odvíjí ty naše schůzky. Tady ale aktivity paní Gilové zdaleka nekončí. Přihlásila se na Univerzitu třetího věku a dodnes ji navštěvuje. S turistickým oddílem Téje Sokol se vydává za krásami přírody a miluje umění, takže pravidelně navštěvuje nejrůznější výstavy. Humor šíří v dobrém slova smyslu nakažlivě dál a její citáty i veršované gratulace, které sama vymýšlí, tak zpříjemňují život mnoha jejím vrstevníkům. Paní Gilová dokázala, že umí být mistrem humoru i v choulostivých situacích. Inspirací pro veršování jí v roce 2020 byla pandemie koronaviru. Milé potkání jsme tak nemohli ukončit jinak než veršem. Přátelé, máme na mále, držme se podle receptu. Kdo nechce skončit v penále, ten nosí roušku bez reptu.